Zdravím všechny, kteří koukají na hru Stardew Valley. Mám 7. den a je jaro. Teda, tak jdeme něco dělat ven, je hezky. No, ty jo, už mi to tu vyrostlo. To je úžasné. Tak a tady paní mi dělá domeček, to je superový. Ona mi ho vylepšuje. No já jdu sklízet, no nejdřív teda tady obstarám ty slepičky. No já pořád okola. Pustím je ven. Seberu vajíčka, pomazlím se s nima. No, takhle. A je to. Teď to tady požnu. I když ty kytky jsem nechtěla. No nevadí. To nevadí, já můžu požnout, oni zase vyrostou. No i když tady ty nechám. Tyhle kytičky nechám, aby ty úly měly trošku kvalitní, jak se to říká, prostředí. Dám to do prodávací bedny. Tohle dám do majonézovače. Mi z toho udělá majonézu. Taky prodám. No, vidíte, že mám hodně peněz. Je to tím, že jsem tam měla takovou technickou automatickou chybu. Jsem tam měla spuštěný tady ty tapery na tu pryskyřici nebo na tu šťávu a tak se mi nagenerovalo hodně moc peněz. No, takže to chci využít a nechat si rozlousknout geody. Ale teď musím jít obdarovat starostu, vlastně, protože on má narozeniny. Takže si tady vemu pár tady těch pastyňáků, a tomu říkám řepa a jdu to dávat lidem. Protože mám takový mod, že to všichni mají rádi. Ale ještě moc brzo, jako 6.40, to je tak brzo. Budou ještě všichni zalezlí a spěj. No, jasně. Takže já zase se vydám do dolu. To je furt stejný. A je to hezký, je pořád stejný. Takže cupitám, ťapkám. Paní mezi tím staví domeček. Vylepšuje mi to, ale tam něco bylo na tom stromě. A jdu kutat. Mám si pár pater, než bude 9 hodin a u těch 8:30 a musím si teda vzít jiný nástroje, protože tohle nepotřebuju, že do dolu tohle fakt nepotřebuju. No, protože mám takový ten full moc, full zdravím, tak nepotřebuju tady nějaký speciální meče ani nic, co tady jdu mlátit. No, akorát tady nejsou žádný extra suroviny, co to má být? A co to dělám? Takhle, jo, to už to je zábavnější. To už jsou nějaký kostry a slimáci a bohu, co to je. No, pojďte. To je úžasný zdroj šutru, fakt. Tady to jsou uhlíčka. Tak. To nejde zabít, ona je schovaná za těma kamerama, jasně. Tak ještě si vemu ty bedny.
Tam nic. Tady něco je, dobře. A šutry. Dobře, tady jsou nějaké věcičky, to se mi líbí. Tady mám. Jo, já se pak musím podívat na telku, protože bude recept nějaký. No a cikán s vozem je tady taky, ale nevím, jestli u něj něco koupím. Co by stálo za to? No, se u něj potom zastavím. Akorát na to nesmím zapomenout. No, jak víš, že nemám ten Outlook, že jo, takže si to musím pamatovat. Tak. Tak 8 hodin. Tak ještě vyberu tohle. Nebo dojdu do té 80ky, ať mám, výtah, jo. Protože v těch mezipatrech prostě výtah není a nikdy nebude. Mám to. Ještě jedno patro. To je takový podlouhlý patro, tyjo. No já vlastně můžu jít nahoru, když se spletu. Nemůžu, to je blbý. A já jsem si to celý. To je škoda. Nechci opustit ten důl, ale to je nevadí, tak jsem tam nechala jednu bednu, to se nestřílí. Vyzvednu si odměnu, speciální boty, které jim potřebuju. A jdu za starostou, jsem na 80. Protože on má prostě ty narozeniny. Tak mu popřeju, že jo. A tím si u něj zlepšuju tady ty srdíčka. Už má 3, to je bezvadný. Tak pomalu, ale jistě si vylepšuju vztahy. S domorodci, neboli s domorodcema. Tak pak je tady. Tady projdu, když už to mám v ruce, tak najdeme tady toho rybáře. Kouknu se ještě tady, jsou tady korály. Sebereme a mušly, hele, tady máme mušly a 2 korály. Takže sem s tím prodáme to. Když se můžu cachtat, tyjo.
další tady je človíček. Jedno srdíčko, tamhle kytka, hele, to taky rovnou trhnu. Ale nechci to jíst. Kouknu se, co má pěr ve obchodě. Zajímá, jak na ně mám klikat. Takhle. Tady má pořád to samý, no. Tyhle ty starty, ještě jsem si chtěla na tu zahrádku, že? No. Nebo ne? Už to tam mám? Už to tam asi mám. Má furt to samý, ty jo. Trošku jiný tapety. Pak má ty stromy. A ryby. No ať nechci. Takže nic kupovat nebudu. Tady k tomu človíčkovi taky dojdeme. Obdaříme ho naším, ale ne, obdaříme ho naším výpěstkem tady. Jo. Podívám se ještě tady do těch dvou domů. Tak tady jsou zase zavřený. Oni jsou vždycky i zavřený. No, zkusíme tady toho týpka. No, ale ten taky nemůžu. Tak nic, tak ho neskusíme. Co ty slepice? Co kdybych koupila slepice? Co? Slípky další dvě. Bych měla čtyři slípky. To bylo dobré. Peněz dost. Takže dáme semka slípku. Takže mám čtyři slepice. A kuřátka takový. Dvě kuřátka, už mám dvě slepice. Jo, ještě jí dáme zase odměnu, dáreček, radost. No, taky. No a jdem něco dělat. Tady sbírat kytku, když ji vidíme po cestě. A koukneme se tady k tomu pánovi. Ono mu to tahá nějaký prase, nebo co? To jsou mi věci. To co pak tady máš? Semínka. Další raritka. No, stačí. No, tady dole nic. Takže jdem se podívat, co máme na farmě. Koukneme se na slepičky. Thank you.
jsou ty nový kuřata. Dobře, no, tak jo. Jsou tady. Ty někde běhají, jsou tady schovaný v trávě a nejsou vidět. Tak ať tu jsou. Tak, paní pořád buduje. No a koukám, že tady nemám ty svoje ty zábrany, takže zaprvé to, co musím udělat, je roztřítit a zalejt. To by totiž jinak nešlo, takže z toho se taky musím zbavit. Smetí nemám, sazenice, ty mám ty nový dvě. To je taky další jarní. No, dobře, to jsou podzimní. Rybu nemám, přírodně nemám. To prodám, co s tím? Žimovat nic neputu, kovy mám. Materiál tady dle šutry, dřeva, pryskyřice. Z té pryskyřice můžu dělat ten, jo, ten hnojivo fertilizér prostě, no. Minerál taky dost. A monstra jsou tady. No, roztříděno. Meč tam vrátíme. Kosu. A jdem zalejvat. Se nedá nic dělat. Máme farmu, musíme zalejvat prostě. A máme lepší konvici, takže si to předvedeme. Máme vylepšeno, že když se budeme úporně snažit, jo, takhle. Tak, zalejeme tři řádky najednou. Tři vlastně kostičky najednou. A musíme se snažit. Tak je trochu oprus, no, ale jde to. Člověk si musí stoupnout správně, jak zalivá blbosti. No, to je takový, můžete taky zalívat po jednom, to je jasný, ale je potřeba se tam dobře naštelovat. Když se úporně nesnažíte, tak to pak nefunguje. Potřebuju iridium, abych si udělala iridiové sprinklery neboli rozprašovače vody a měla tady od toho pokoj. To je různý. Úporně snažím a ne, to jo, nic. A ještě to stříkám blbě.
Otázka, co je rychlejší, tyjo. Jestli se úporně snažit, nebo ne. To dělá po jednom a rychle. Vzali to. Teď se ještě podívám na ty semena. Tohle je taky jarní, to jsou tři. Tohle je podzim, to nechceme. Takže jaro. Tak si ty tři dáme sem a ještě teda samozřejmě ten... Já ho nemám už ten fertilizer, takže ho musím vyrobit. Potřebuju tohle. A tohle. Tak 30 kousků. Tady to naskládáme. Tohle si půjdu koupit k Pierovi. Těch 5. Tohle to tam hodím rovnou. A jdu se ještě k Pierovi pro nějaký sazeničky. No, bezvadný. Úžasný. Jo. Takže máme odemčené komunitní centrum. No a tady je spousta úkolů na to, abychom ho vylepšili. I
tím taky budeme zlepšovat kvalitu té celé vesnice, toho městečka. Tak, nebudem to zalejvat, ale je potřeba, aby jsme si uměli přečíst tenhle ten text. A k tomu za chvilku dostaneme, nebo příští den dostaneme úkol, že máme jít té věže a tak se to bude dál prostě vyvíjet. To bude fajn. No, zase se jdu na chvíli do dolů. A já chtěla k Pierovi, no to nevadí. A, tak. To vyvedlo mi to trochu z míry, protože do komunitního centra jsem jít nechtěla. Ale půjdu do dolů. Ještě si tady klidím ty věci. Protože budu zase chvilku kopat. A ještě pánovi dám. Kam já to dala? Sem. Tady pánovi dám ještě pastiják. No, jdu pokračovat dalších 5 pater. Zlato. To je tady ta zlatá ruda. Žádná příšerka. Tohle je úplná pohoda s tím modem, tady prostě přesně víte, kam máte kopnout. Nemusíte se trápit kopáním všeho, to je prostě luxusní. Nic vás nezabije, takže se nemusíte bát, že někde jako vás to zlikviduje, budete to dělat znova. Úplně super. Tyjo, hele, tady to ložisko tý zlatý rudy, já to snad vemu bombou nějakou. To je super. Ne. Jak jsem na tom s bombičkama? Tady nemám žádnou. To tady rozstřídím aspoň. A tady máme výrobky, tam jsou bombičky. To je ta velká bomba, ta to vymete všecko. Tu velkou bombu, tak za to smete, ale já tam nechci dávat tu velkou, mně stačí tam malá asi. Tu velkou, a to je jedno, to vezmeme tu velkou, to bude hrozná prda. Jo, a nemusím to kopat, no to je, o tom to je, a je to, to je něco. Další výtah, no to je rychlý 85, hned.
5. No to je opravdu rychle. Já se nemusím stresovat nějakým časem nebo tak. To je opravdu fofr. No. To je pokousavá, rychlá potvora. No tady toho je, tyjo. Tak si dáme malou bombičku a taky to vymeteme, protože tady toho je hodně. Já jsem to najednou, že jo. Jsou to schody. Tady. Nechce se mi to kopat. Musím dostat na iridium. Tohle je hezký, to zlato je hezký, ale ještě není přesně to, co hledám. Protože iridiové sprinklery jsou ty nejlepší a mě nebaví zalejvat. Tohle je krásný, jako jo, že všechno tady jako sbírám a to, ale pořád to, ale ještě jeden, pojď. Potvůrko. Tak, jsme v 90. Dostajeme obsidianový meč, to je nádhera. A jdeme ven. 2 hodiny. No, můžu tady, ale já pojedu výtahem. To je větší vzrušo. No a musíme přečkat do zítra, protože zítra půjdeme k čarodějovi do věže a ten nám řekne, jak máme číst tu listinu. Takže tady se to dostřídím. Výrobky, šrádlo. Tak tam padají i jídla, jo. Mám. Když zatím sem dám to jídlo,
Jo, já nemám na to bednu, jo, proto to tady mám. Více nemám. Oblečení nemám, smetí to nemám, sazenice ryby. Ryby jsou krapy, ale já nechám, mi stačí jeden ten krab a zbytek dám do bedny na prodej. Nature, tady příroda. Nástroje, jasně, tak to zase vyházím. Ale výrobky vlastně jsou ty bombičky, ne? No takhle, no. Tam od zhora, prodejní bedna. Omegioru si nechám, je ta velká. Na džem nic, tím kovy. Určitě dáme tohle, tohle, tohle. To začne dělat ty zlatý bary tady, to je něco. Já tu škatuli zatím vypnu, aby nedělal automat, protože já potřebuju, nevím, jestli budu potřebovat nějaký zlato, tak zatím ji nechám bejt, jo. Ať nic nedělá. Protože by mi ty surový zlata pak mohly někde chybět. Minerály si tady seřadím hezky. A monstra dám semka. No už to skoro je. Tak, tak a máme rozstříděno. No je špatně. Takhle, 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 takhle a nástroje a stroje. Tohle, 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 tohle a konvici. Sekirku ještě nemáme, konvici máme a jdeme se podívat, co má náš přítel ve voze. Jsme tam už byli, takže tam nepůjdeme. Hele. Chce Catfish 2, jo. Světlý seberu. Takže můžeme jít ještě chytat Catfish, kočičí ryba. No dobře. Protože já ryby mám, ale vždycky mám od každého jenom jednu. Jak to vypadá? Takhle hnusně, jo, to je tahle ta fousatá. No tak jdem lovit fousaté ryby, no. Co by ne. Určitě nebudou, jo? Určitě nebudou brát, protože ji potřebujeme, že jo? Další legendary, to je hezké. Další, co není možný. Jo, nechci legendární ryby, já chci tam ty ošklivý černý ryby fousatý. Šup. Thank you.
No, super. Tak mám dvě. Ještě to chvilku můžu zkoušet. A už mám tři. Takže to nechám a jdu hledat adresáta. Kdož je chtěl ty ryby? Vili. Vili chce ryby. Co říkáte, Vili? To je ten rybář, jo? Tak jo, chce rybář rybu, pak mu ji dáme. Dobře, nechceš nech bejt. A já si vezmu odměnu. Takže on jí nechce, on jí chtěl jenom chytit, tak to líp, tak aspoň mi zbyde a já ji můžu hodit do bedny a prodat to. Ještě si zkontroluji ty úlovky. To prodám, to už mám, to všechno mám. Takhle taky, no, tak to dáme do prodejní škatulky. Rozstřídím si to ještě. Ty čimi jsem chtěla vlastně taky prodat. No jo. Z toho bude dobrý vejdělek. No hezké. Uložím si hru a tím to prodám. Hezký. Hezký, moc pěkný. No, moc hezký. Tak, jdeme obdarovávat. Zeleninu. No to pak mám tady dva, no. Už mám jenom dva, tak neba, hele, tak... A dáme ještě k tomu Pierovi pro ty sezeničky. Když potřebuju 10 těch fazolí.
celý, zatím to nechme, stačí. A po cestě budu něco vykopávat. Hvězdiček je tady dost na cestě. Paní pořád kope, jen ať kope. Já se tady pustím do stromů. Vidím, že mi už to tady povyrostlo něco, že tohle to aspoň pokácím. Ale nemůžu, nemám sekiru. Uf. Takže počkám až na sekiru. Jo. Solom. Dobře, nějaké tady máme přírůstky. Ty jo, ale nějaká modrá věc. Čtyři hodiny. Neděle. Tyhle ty šutry ještě neumím, no. Neumím. Ještě jsem si vykopla omylem tohle. Se nacpu. Tak. No a jdeme sázet. Tohle, že? Těch pět fazolí. Dáme semka. Ohrádka a ještě si tady vykopeme další kus hrádky, 5x5. Tak. Ne. Rozstřídíme, je to hrozný oprus. Prostě pořád jenom třídíte, ale o tom to je, no. No ve skutečnosti taky pořád jenom něco třídíte, takže ono to je jedno. Ono to tak funguje. Pohnojíte. A zasadíte. Tak a sem přijdou na kraj ty obyčejný semena. Tohle ne, tohle. Pět jich mám. No, oni nepřijdu úplně na kraje, dám jinam. Já jsem se chtěla dát nějaký kytky, že jo. Volný místo. Hlavně zalít. No, to jako musím, bez toho to nejde.
co jsem to chtěla totiž kvůli těm úlům, jo? Si dám tady další sadu úlů, který tady produkujou med. To taky produkuje cosi, ale ještě to bude chvíli trvat. Pak já jdu ještě kupát. Jo, to chci, semínka chci, dobře, tak. Tak tady něco je. Semínka chci. To je ono. Tak na pláži toho bude hromada. No tyjo, nevím co dřív. Semínek dost, ještě se stavím v muzeu, ale myslím si, že žádné nové artefakty nemám. No, jasně, že nemám. Takže to na všechno do prodávací škatulky. No, jdeme zase zasazovat, no. Já to kašku, já to sem nasázím. Bůh ještě nemám. A jsem tam nedala hnojiva. No, já to jsem šikovná. A nevadí. Kdo moc spěchá, tak to není dobře. Jo, nespěchejte na to. Vždycky si rozmyslete, co chcete udělat. Nedělejte to moc rychle. Zapomenete na to. Takže. Už to nevrátím. Už ty semínka z té země nevykopu. Ale jde. Tohle taky. Tak.
Takže zahradka je obstaraná. A vidíte, jak ty stromečky hezky rostou. Jsou takový malinký teda, ale rostou. Za chvilku tady bude prales. Ještě zkontroluji zvířátka. No, tady mám tenhle strom. No jo, no. Ale tady se mi vylíhlo nějaké dřevo. Já ho nemůžu sebrat, protože nemám sekiru. No. Nechám bejt, ale koukám. Zajímalo by mě, jestli tady mám nějaký ty stromečky. No měl by tam být, no, ale nějak tam nevidím. No, nechám se překvapit. Jo, je tam. Tak ještě nějaký ten recyklát zkusíme. Vyčistíme si tady tu řeku, je to rybník, nebo co to je. Tohle to smetí tady prodám. Zbytek hodím do smetí a ono se to krásně zrecykluje. Vyrobíme to nějaký užitečné věci. No a už je skoro půl osmí. Paní pořád ještě pracuje. Můj domeček je stále ještě v původním stavu, ale to bude chvíli trvat, no ono to není hned. Koukneme se, jestli mi netopíři přinesli nějaké ovoce. Jo, jedno, hezké. Z toho se dá dělat taky džem. Třeba ještě to vemu. Mám to do džemovače. Je to pryč. Mám z toho džem. Já tam ještě hodím do toho džemovače nějaký další věci. Aspoň jedno vždycky nechám. Člověk neví, na co to bude potřebovat. To občas je potřeba. Nějaký kolekce. No a tohle, co mám tady, hodíme do džemovače a víte, jak to pofrčí. To stojí tisícovku, stovku za kus. Hm, to je dobré. To jsou hezké výdělky. No tohle je vůbec luxusní, tady z těch kytek, no. Z těch modrých. To je dobré.
To vezmu a rvu to na prodej. Má vystaráno. Kácet nemůžu, nemám sekiru, to bude zítra. Jo, a tutelku, já jsem se chtěla podívat na recepty. Tak se podíváme na recepty. A je to. Nechceme tady lovit ryby. Koukneme se na počasí. Bude hezky, budeme zalejvat. Ne, to nechceme, to byl omyl. A dobře, já vím. Tohle chceme. A elementálové jsou nám nakloněni, takže to bude zítra dobrý. 2740, co takhle hospoda? No, tady je lidu, koukejte na to, tady je dav. No ale zase nic extra. A jdem pryč. Jsou zase ty, co tady byly minulé. Občas to tady bývá plnější. Ještě si tady vykopeme pár věcí. Semínka. To bych si založila další kus zahrady. Když mám tolik semínek. Ve skutečné hře musíte čekat, než vám ty semínka vyrostou, z toho ty kytky. Takže je dobrý si pak plánovat, kde je zasadíte, abyste to stihli v tom ročním období. Já to teď řešit nemusím, protože mi to roste pořád. Každý den mám novou kytku. Ale normálně je to potřeba jako trošku předvídat, jinak ty kytky třeba uschnou a podobně, nebo zmrznou a tak. Já to naštěstí nemusím sledovat. Že je to absolutní oddychovka. Takže komunitní centrum necháme až na zítra, protože zítra jdeme do věže. Dneska tam ještě dám ty semínka a půjdu spát. Mohla stihnout, ale nějaký králík tady běžel. Nemám hnojivo, nemám.
To je výborné, já si chci dělat hnojivo a nemám na to suroviny. To je nějaké divné. Tady. Tady čtyři. A zalít, jo. Tak. No a je čas jít spát. Zavřem slípky, jak nám neutečou, nám je nic nesežere a jdeme. Tak a máme další věc na výběr. Buď si dělat rančera, nebo zemědělce zelináře. Jenom tady ty krávy. Bomby umím vyrábět. Tohle mi jedno, protože mám ten full mod. Je to jedno. No a máme další den za sebou. Hezký vydělek. Ty džemy, ty jo, to je něco. Máte dokonce výpis, když jste se chtěli podívat, co, kolik stálo, si můžete přečíst. Tak jo, tak děkuju za sledování a těším se na další tutoriálek.